Dobrý den, vítejte u ukázky softwaru Dynamický dopravní modelář, respektive nejdříve se podíváme na to, jak vypadá aplikace dopravního modeláře pro město Plzeň, kde se můžete podívat, že Plzeň využívá aplikaci nejenom pro dopravní modelování, ale i pro informace o aktuálním stavu dopravy či o historickém stavu dopravy, kdy mohou přejít z toho aktuálního stavu na historický stav dopravy a ten následně procházet pro libovolný den, libovolnou hodinu. Mohu si vybrat i tu hodinu a mohu pozorovat tedy, jakým způsobem se doprava chovala. Město Plzeň dále dopravní model a dopravního modeláře využívá pro práci s dopravními modely, tedy pro práci s budoucím stavem dopravního modelu, kdy pro tuto funkcionalitu už se uživatel musí přihlásit, takže já provedu přihlášení. V tuto chvíli má na výběr, jestli pracovat se statickým dopravním modelováním anebo s dynamickým, což je právě výstup z projektu Trafoto, dynamické dopravní modelování. Zde má uživatel následně možnost pracovat s existujícími scénáři, to znamená s existujícími změnami dopravního modelu a to, jakým způsobem v nich pracuje, to je už náplň dalšího videa.